představuji projekt, který se jmenuje Senzační seniori. Je to projekt, který slaví roční výročí, je to nejmladší projekt nadace Charty 77 a my jsme se rozhodli vlastně tento projekt založit v reakci na demografický vývoj, který opravdu říká, že seniorů v této republice bude přibývat. A v tomto projektu chceme vlastně zúročit 20leté zkušenosti nadace a ten projekt má za cíl představit seniory jako rovnocenné partnery pro společnost, protože my cítíme, že doposud společnost ve větší míře prezentuje seniory spíše jako nemocné, slabé a bohužel se hodně akcentuje to, že společnost vynakládá hodně peněz na zdravotní péči, na sociální zabezpečení, a což samozřejmě je pravda, ale seniori jsou také velmi aktivní, dokáží mít zájem o dění kolem sebe, o rozvoj svého psychického, duševního potenciálu a fyzického zdraví. Projekt Senzační seniori tedy se orientuje a chceme podporovat seniory, kteří jsou aktivní, které zajímá dění ve společnosti, kteří chtějí předat své zkušenosti, znalosti, vědomosti a kteří mají další zájem na svém osobním rozvoji. Senior Fitness je vlastně občanský sdružení, který se zaměřuje na tělovýchovnou aktivizaci lidí od 50 výš, s tím, že ta hlavní aktivita je vlastně ve spolupráci s jedním z doktorů Motolské nemocnice, pan doktor Matouš, společně se svou maminkou a ještě svýho času s paní Mojžíšovou vlastně připravili celou řadu cvičení, které jsou vhodné pro úplně každého člověka bez ohledu na to, v jakém je zdravotním stavu. A celá vlastně ta naše aktivita je v současné době nabízená po území celé Prahy. Vlastně dneska cvičíme na 22 cvičebních místech s tím, že pravidelně se cvičí minimálně jednou v týdnu a na celý řadě míst se cvičí dvakrát. Senior Fitness, já jsem se dostala přes svého strašně dávného kamaráda, který to vlastně zřídil, založil. A když se mě oslovil, nebo předčasem mě oslovil, jestli bych dělala nějaký organizační práce, což se mi příliš nechtělo. A tudíž jsem mu navrhla, že je možný zavést kurzy bridge, jelikož jsem dlouholetá hráčka. A bridge se opravdu chytil. Samozřejmě, že jsou lidi, kteří přišli, pak zkonstatovali, že to není pro ně a už to pak stali to. A lidi, kteří se trvali, tak si myslím, že to je taková úžasně společenská záležitost, že je to přátelský, že to není jenom o tom se sejít, odehrát a odejít. Plánujeme už v létě eventuálně společný výjezd, společně se scházejí, že hrají už i doma. A v podstatě bych tímto chtěla tedy pozvat všechny, kteří se chtějí nějak zapojit do skutečně společenského života, nejenom přijít na hodinu, odehrát něco a odejít, aby si to přišli vyzkoušet a hlavně se nenechali odradit buď svým věkem. Vidíte, že tady jsme všichni v důchodovém věku, anebo povídáním o tom, že je bridge těžký. Je těžký, ale dá se to naučit tak, aby si člověk s chutí zahrál a sešel se s přáteli. Pokud se týká těch klubů, které existují, tak kluby jsou naprosto otevřená, volná sdružení pro kohokoliv, kdo má zájem se do tohoto projektu zapojit nebo se zapojit do aktivit, které tyto kluby dělají. Na internetových stránkách www.sensen.cz je mapa, kde najdete nejbližší klub ve svém bydliště. Budete-li mít zájem si takový klub založit, obraťte se na nás, kontakty jsou na webových stránkách. My pomůžeme se založením klubu, se založením občanského sdružení, pomůžeme v komunikaci s místní samosprávou, aby třeba podpořila nějakou formou vznik toho klubu a aby měli zájem na tom, aby v jejich místě seniori nebyli jenom objektem sociální péče, ale aby byli rovnocennými partnery